Nepůjdeme nikam. Ale tím nás odsoudíš k smrti. Tak zemřeme. Na to nemáš právo. Já Chyška. Můžu dělat, co se mi zachce. Králi Mufasovi nesaháš ani pokoj. Jsem stokrát lepší než... Chyška. Mufaso, ne. Vždyť jsi mrtvý. Chyška. Ne, to jsem já. Chyška. Ty žiješ? Jak je to možné? Na tom nezáleží. Chyška. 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 Oh, to jsem rád, že tě vidím. Živého.